Tak vás vítám a dneska přečtu otázku od ženy. S manželem jsme před pár lety absolvovali retreat pro páry, který se nám velice líbil. Pochopili jsme své odlišné potřeby v intimním životě a zejména u mě se prolomila jistá tabu a náš sexuální život se výrazně zlepšil. Jak jsem později zjistila, během retreatu jsem už čekala miminko. Po prvním i druhém porodu bylo i nadále všechno v pořádku. Ale nyní si všímáme, že řada každodenních povinností udělala i z našeho sexu jakousi rutinu. Máme snahu a vlastně i energii na tom pracovat a oba se snažíme to změnit. Ale já jsem už delší dobu velmi necitlivá a je pro mě těžké užívat si fyzickou radost z intimního styku. Jsem šťastná, že se sebe dotýkáme a jsme si blízko. Ale je to vlastně jen psychické. A manžel to popisuje tak, že vůbec neví, jak mě naladit či vzrušit. Není to ale tím, že by byl zaměřený na výkon. Jemu naopak jde především o proces a prožitek vzájemné blízkosti. Jen u mě prý nevidí odezvu. Ráda bych se přihlásila na některý z kurzů zaměřených na dotyky a probuzení svého těla, protože cítím, že s ním nejsem úplně ve spojení. Ale vidím, že nejspíš vzhledem k aktuální situaci se žádný nekoná. Desetidenního výcviku bych se bohužel účastnit nemohla kvůli mladšímu dítku. Myslíš, že by v našem případě mohla pomoct individuální konzultace s ukázkou nějakých technik? Děkuji za otázku, děkuji za popis situace. A já na otázku odpovím, ale současně odpovím i trošku víc ze široka, abych ukázala, jaké jsou možné souvislosti toho aktuálního prožívání. Protože myslím, že hodně rodičů zaznamenalo, že v průběhu toho, co se jim narodí jedno dítě, druhé dítě a obzvlášť ještě, když ty děti jsou takové malé, tak to velmi ovlivní chod celé domácnosti, ovlivní to vztah těch partnerů. Velmi často dochází k tomu, že žijeme v takovém modu přežití, když to trošku přeženu. Jo? Jak to rychle zabezpečit tu domácnost, finance, děti a vlastně ten vztah jde na druhou kolej i péče o sebe samotné jde na druhou kolej, což samozřejmě bývá dvousečné, protože my si po pár letech všimneme, že jsme takový vyhořelí, že ten vztah může být vyhořelý. A když začne jít do tuhého, tak potom zase zpětně hledáme tu cestu k sobě sama a k sobě navzájem. A je to otázka, myslím, pro všechny rodiče, jak tohle vybalancovat, jak v tom často velmi intenzivním zapřažení, pokud nemáte nějakou dodatečnou podporu babiček, hlídaček a přátel, tak je to často velmi výrazné zapřažení rodičů při péči o chod domácnosti a o děti a o všechno. A jak v tom vlastně najít nějaký ten čas pro sebe a jak ho najít včas, dokud ještě neuplynulo několik let a nedošlo k takovému většímu odcizení se. Ale je to velká priorita, a na kterou chci upozornit, abyste, i když nemáte čas, abyste se naučili vytvořit si aspoň nějaké mini časy pro sebe a pro sebe navzájem. A důležité je obojí. Jo? Každý sám pro sebe, kdy jsem sám nebo sama, kdy můžu klidně třeba jenom tak koukat prostě na řeku nebo z okna na to, co je za oknem, ale kdy na mě nikdo nemluví, o nikoho nemusím pečovat, kdy můžu jenom být a mám prostor, kdy se naladím na sebe sama nebo sám na sebe, jo? Pokud je to muž. Aby zkrátka jeden i druhý nebyli pouze v tom, že pečujeme o ten svět venku a to můžou být děti, práce a další záležitosti toho společného života, ale aby každý měl, i kdyby to mělo být 15 minut denně, chvíli, kdy jenom tak dosednu a můžu jenom být. A ideálně by ten čas byl delší než 15 minut, ale pokud tam ten prostor není, tak si vytvořit aspoň ty 15-minutovky, ve kterých ale neplníme nějaké povinnosti, ale opravdu dáme si ten čas být sami se sebou a zrovna tak si vytvořit třeba 15 minut, kdy jsme spolu s partnerem a vnímáme jeden druhého a máme ten čas na to, jak jako být spolu, ať už mlčky, nebo ve vyprávění, nebo v obětí, nebo v hlazení. Tak to je jedna možná souvislost toho určitého odpojení se od sebe. Ta souvislost může být, že zkrátka při péči o děti a domácnost jsme možná pozorností až moc venku
a přestali jsme mít prostor vnímat sebe sama. A tak si ho znovu získat, znovu si ho vytvořit vědomě, protože on sám od sebe většinou nevznikne. Další možná souvislost, ale to by bylo patrně zřetelné už rovnou po porodu, mohou být poporodní zranění, anebo i třeba to psychické rozpoložení, které bylo kolem porodu a v 6 nedělí. A tam, když máme nějakou bolest na těle nebo na duši, to může být třeba i pocit, byla jsem u porodu sama, nebo byla jsem v 6 nedělí sama, tak tam může dojít k takovému určitému zamrznutí a vlastně odpojení se. Může to být taková traumatická nebo mikrotraumatická reakce, kdy my se zkrátka odpojíme, protože nás něco bolí. A jak říkám, může to být i fyzická bolest, která je spojená s natržením, s císařským řezem a související jizva, která sebou nese necitlivost, znecitlivění té tkáně i přilehlých oblastí. A když máme jizvu ve vaginální oblasti nebo v oblasti bříška, tak ono nás to určitým způsobem odpojuje od naší pánve a od našeho bříška, což je zóna cítění. A tahle část nám může chybět. A my pak musíme proaktivně vytvořit kroky k tomu, abychom se znovu vnímali, jak na té tělesné úrovni, kdy se dá pracovat s těmi jizvami a do určité míry navracet citlivost, když už ne přímo do té jizvy, tak do přilehlé tkáně, protože ta také má tendenci se znecitlivovat a napínat a stahovat. Takže skrz tu fyzickou manuální práci změkčit tkáň, což často bývá i emocionální proces, protože při práci s tělem se vyplavují i emoce, které do té situace vzniku jizvy patří. A to pak může znovu i zpětně, i po mnoha letech vyvolat určitou emocionální reakci, která patřila do té doby. A to, že se tam znovu dají do pohybu emoce, a což bývá často smutek, frustrace, vztek, tak nás znovu vrací k sobě sama. A to je ta dobrá zpráva. Je to takové emoční čištění, které vede k tomu, že náš systém se znovu zaktivuje a my najednou víc cítíme. Díky tomu, že něco můžeme prožít, byť zpětně, tak se z toho odpojení dostáváme zpátky do napojení na sebe. Zpátky do sebe. A to je vlastně cesta, kterou jako žena můžeš jít sama, protože je to tvoje tělo, je to tvoje prožívání. Správně cítíš, že by byla na místě práce s tělem a tam může mít mnoho různých úrovní. Od té fyzické práce s tělem, kdy pracuješ s masáží nebo s vaginálním mapováním, což jsou velmi silné nástroje, jak znovu zaktivovat, probudit svoje tělo. A často to, co popisuješ, to odpojení se, jde ruku v ruce s tím, že někdy v průběhu těch let si odpojila nějakou svou část prožívání. Něco, co tě bolelo, si možná nechtěla cítit, nechtěla si tomu věnovat pozornost podvědomně anebo vědomně a to mohlo vést k tomu odpojení. A díky tomu, že tělo znovu probouzíme, tak se tyhle části vrací zpátky. Znovu se aktivují i ty odpojené emoce a to je brána k tomu, abychom znovu začali cítit i ty hezké emoce, potěšení, radost a všechno, co s tím souvisí. Ta cesta, jak už jsem zmínila, může jít přes fyzický dotek a vytušila si, že bych ti určitě doporučila 10denní výcvik celostní smyslné masáže, ale pokud to pro tebe nepřichází v úvahu, tak by mohla být cesta i série individuálních sezení, třeba v našem masážním prostoru Arkája, kde s někým můžeš kontinuálně pracovat. Pravděpodobně by to byl mix vaginální mapování, celostní smyslná masáž a taková cesta, kdy ty si zvědomuješ svoje tělo a učíš se mu znovu naslouchat, učíš se přijímat všechny pocity, které se objevují a skrz to znovu objevuješ sebe sama, tak to by určitě byla cesta. A co bych ti ještě doporučila, kurz Láska je tvůj zdroj, který s tělem také pracuje. V rámci jednoho ze 4 týdnů je na řadě právě i kapitola tělo a další týden je věnovaný emocím a tělo a emoce
jsou propojené, takže to jsou vlastně dvě témata, která jsou živá i pro tebe, tělo a emoce, a jde to ruku v ruce. A tam nepracujeme tolik skrz fyzický dotek, i když částečně taky dotek sebe sama, ale jdeme i na úroveň prohloubení vnímání sebe sama, což je podle toho, co popisuješ, něco, co potřebuješ a co tě velmi podpoří. A je to v kruhu, takovém láskyplném podporujícím kruhu, kde tou podporou jsem nejenom já, ale i ostatní ženy, které jsou zapojené do toho 4-týdenního programu. Je to něco, co můžeš snadno dělat z domova, při dětech, protože celý ten kurz jsem koncipovala tak, aby jej mohly absolvovat i ženy, které mají málo času, které mají doma malé děti, které nemůžou být připojené v nějaký speciální čas na společném vysílání, ale které si pustí ten potřebný obsah, když jim se to hodí, ať už je to ráno, večer, v noci, uprostřed dne, a můžou to integrovat do svého života podle svých možností. Takže kurz Láska je tvůj zdroj, ti ze srdce doporučuji a je poměrně snadné ho absolvovat, nemusíš nikam jezdit, začleníš ho do svého života i s dětmi. A to bych brala jako takový odrazový můstek. Pak bych přidala podle možností tu práci s tělem, například v našem masážním prostoru Arkája, dát si sérii sezení s tím, že tam, když tam přijdeš, tak rovnou řekneš, co je tvůj záměr, že jsi se odpojila, že tolik nevnímáš svoje tělo, že by si chtěla znovu to tělo probudit a sebe sama se vším všudy. A když ten nebo ta, kdo s tebou bude pracovat, znají tvůj záměr, tak tě můžu ještě lépe podpořit. A do třetice bych ti doporučila můj online program Znovuzrození sexuality, do kterého můžeš vstoupit kdykoliv. A na rozdíl od kurzu Láska je tvůj zdroj, který otevírám jenom jednou za pár měsíců, tak kurz Znovuzrození sexuality je takový, že do něj můžeš vstoupit kdykoliv během roku a projít si ho podle svých možností kdykoliv během roku. Velmi rychle, anebo velmi pomalu, tak jak budeš potřebovat. Takže to jsou tři doporučení ode mě. Základ je znovu vnímat víc svoje tělo, a to i ale znamená znovu vnímat víc svoje vlastní pocity. Vytvořit si na to ten prostor, otevřít se i tomu, že se možná budou čistit určité pocity, na které si dříve prostor tolik neudělala, protože by to mohlo bolet. A skrz to pročištění ty se víc rozzáříš, oživíš, budeš v hlubším kontaktu se sebou sama, budeš se víc cítit, budeš cítit mnohem víc jistoty a lehkosti ve svém životě, a to, jak vnímáš sebe sama, svoje tělo a svoje emoce, tak se promítne i do partnerského života. A je moc krásné, že máš muže, který je, jak si psala, takový vnímavý a má radost z toho, když se tě může dotýkat a rozumí tomu, co to je dotýkat se těla ženy, která je taková probuzená a živá, a naopak dotýkat se těla, které je víc odpojené, a že sám má ten zájem, aby tvoje tělo žilo tou radostí, životem, energií. A nepochybuju, že i tvůj muž ti v tom všem bude velkou oporou. Tak moc držím palce, aby ten proces byl co nejrychlejší, aby si začala už brzy znovu cítit sama sebe tak, jak potřebuješ. Pokud by si chtěla vstoupit do kurzu Láska je tvůj zdroj, tak my začínáme 5.5., což je zanedlouho, a nepochybuju, že to pro tebe bude velmi silný krok na té cestě zpátky k sobě sama, ke svému cítění, ke svému tělu a k takovému rozzáření se v sobě. Moc ráda tě uvítám uvnitř, stejně tak jako další ženy, které poslouchají. A kdo mě moc neznáte, nebo byste chtěli zjistit, o co se jedná, běžte na můj web denisapalečková.cz, kde se dočtete všechny podrobnosti. A pokud byste chtěli častěji poslouchat takové moje inspirace, odpovědi na vaše otázky a další, přihlas se k odběru mých videí na YouTube Denisa Říha Palečková, kde je možné přihlásit se k odběru a pak ti přijde upozornění vždycky, když přidám nějaký nový obsah. Budu se těšit zase na viděnou a přeju krásný den.